OK, takže čus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude kvíz, kde tentokrát budeme hádat hráče podle jeho očí. This is a new total football quiz challenge. Guess the player by his eyes. Remember that you will only have a few seconds to answer. Let's get started. First question. První, je tu Kevin De Bruyne, tady mi to bylo hnedka jasné. Řekl bych, možná by mě... Asi ne, Kevin De Bruyne. Je to tak. Second question. Další hráč. To vypadá jako Sadio Mané. Myslím, že to bude hráč z Liverpoolu. Ze Senegalu. A je to tak. Je to Sadio Mané. Tady bych typoval Cristiana Ronaldo. V drese. And the answer is... Typoval bych. Je to tak. Cristiano Ronaldo. Tady bych řekl, že Timo Werner. Ta podobizna těch očím připomíná mi ho to dost a připomínalo to správně. Nakonec Timo opravdu byl. Tady to je velice známý hráč, který hrával za Arsenal, Aubameyang, který nakonec přestoupil do Barcelony. Tady je to bývalý obránce Real Madrid, Sergio Ramos, který je PSG. Je tam tím bez zaváhání. A tady to bude možná budoucí arsenalská posila, a to Gabriel Jesus. Je to tak. Uvidíme. Pro Arsenal by to byla veliká posila. A byl by to velice zajímavý hráč. Naopak tady je to jeden z nejlepších hráčů Liverpoolu a to je Salah. Je to tak. Tím krása. Tady je to, řekl bych, obránce Realu Madrid, který tam nedávno přišel, a to je Alaba. Je to tak. Je to David Alaba. Tady mi to připomíná... Přemýšlím, hráče Bayernu Mnichov mi to dosti připomíná a to je Miller. Miller, řekl bych. Je to tak, Thomas Miller. Desátý hráč, zatím desátý správně. Tady to bude velice nadějný hráč, který taky možná přestoupí do Realu Madrid. A je to Mbappé. Kylian Mbappé. Tady to bude hráč z Barcelony, který je teďka v Atletiku Madrid, Griezmann, který dlouhou dobu byl v Atletiku Madrid a do Barcelony se na nějakou dobu podíval. Tady to bude hráč, který možná do Barcelony přistoupí, ale je to hráč Bayernu Mnichov, Lewandowski. To tak, Robert Lewandowski. Tady je to hráč Manchesteru City, hodně mladý hráč s velkým potenciálem, a to je Phil Foden. To tak, Phil Foden. Zatím neskybnu se. Tady je to hráč Paříže, který hrával i v Barceloně, Brazílie. Je to podle mě Neymar. To tak. Je to Neymar. Tady bych řekl, že je to hráč Barcelony, který je Nizozemec. The player je to Memphis Depay, řekl bych. Je to tak, je to Memphis Depay. 17. hráč. A tady je to hráč podle mě Chelsea, který hraje na středním ofenzivním záložníkovi nebo středním útočníkovi, a je to Mount. Je to tak. Guess the next one. A tady je to skvělý střední záložník. Čistá osmička nebo desítka běhavá, a je to Luka Modrič. Je to tak. Přebící v Realu Madrid. Tady je to stabilní obránce Liverpoolu, jeden z nejlepších obránců, Virgil van Dijk. To jsem se do toho zamotal. 19. a my jsme stále bez chybí. Tady to bude hráč Bayernu Mnichov a to by měl být Alfonso Davies. Levý obránce, je to tak, Alfonso Davies. Tady bych řekl, že je to švédský hráč. Je to z Milána a je to Zlatan Ibrahimovič. Je to tak.
Zlatan Ibrahimovic. Guess the following question. A tady bych řekl, že je to hráč, který hrával dlouhou dobu za Barcelonu, přestoupil minulý rok do PSG a Messi. Je to Lionel Messi, 22. Tady bych řekl, že je to hráč z Realu Madrid na levém obránci, Brazilec, a je to Marcelo. Je to tak, je to Marcelo. Skvělý brazilský levý obránce, mnohým je obdivovaný. A tady to bude hráč na pravém obránci Manchester City, Kyle Walker. Choose the correct option. Walker. Možná hodně pracuje, ale je to Walker. A tady je to nová posila Manchester City, Haaland. Erling Haaland. Tady je to slavný hráč Manchester United. Všichni ho máme is... rádi a je to Harry Maguire. Je to tak, legenda, ikona Manchester United. A tady je mi to jasné, je to jeden z rychlých hráčů, Brazilec, Real Madrid, a je to Vinicius. Vinicius Junior. 27 bodů a my stále pokračujeme. Tady je to hráč, nová posila Juventusu na hrotovém útočníku, a to je Vlahovič. Je to Dušan Vlahovič. Takže tak. Tady je to hráč Chelsea, pravý křídelní obránce z Anglie, a je to Reece James. Question 30. Řekl bych i perfektní. Tady myslím si, že je to Akanji z Borussia Dortmund. Je to tak, je to Manuel Akanji. 30. jméno. A stále pokračujeme. Tady je to nová posila Liverpoolu na levého záložníka, a je to Luis Diaz. Hráč, který přišel z Porta. How many questions have you got right? Liverpoolu. Tady je to hráč z Maroka, pravý obránce PSG, z minulý rok přestupoval z Interu, a je to Hakimi. Ašraf Hakimi. Je to tak, 33. jméno. Pravý obránce Anglie, Liverpool. The correct answer is... Na skvělé centry, a je to Trent Alexander-Arnold. Takže tak, 33. jméno, 34. jméno, tady je to hráč, který nedávno přišel do Barcelony, možná se bude vracet do Wolves zpátky, a je to Adama Traoré. Je to tak... Who is the player? Adama Motorola. Tady je to... Jeden z mých oblíbených hráčů, bohužel tým není oblíbený, a je to Son. Pravdu, nemám rád Tottenham Hotspur. Vzhledem k rivalitě s Arsenalem je to jeden z mých neoblíbených klubů. A tady upřímně nevím. To je Alisson. Tak první chyba, Alisson Becker. A to byla možná zbytečná chyba. Tady Luis Suarez. To měl být podle mě. A je to tak, je to Luis Suarez. Can you guess the next Možná to bude jedna zbytečná a i poslední chyba, která přijde, protože tady si jsem jistý, řekl bych, že je to Harry Kane. Taky jeden z mých méně oblíbených hráčů, možná i neoblíbených hráčů, bych dokázal říct. A tady bych řekl, přemýšlím nad dvěma jménama, řekl bych Eden Hazard. To byl Marco Verratti. A to znamená, že tohle je druhá chyba. Tady bych řekl, že to je Felix. João Felix. Je to tak, je to João Felix. This is the bonus question. A speciální bonus. To je Karim Benzema. 41. jméno. If you know the answer, leave it in the comments. Pouze dvě chyby, to mě celkem mrzí, mohl jsem tady udržet tu 100% úspěšnost, bohužel se mi to nepodařilo. Určitě mi napište do komentářů, jestli se to podařilo vám. Mějte se hezky, užívejte den a čau.